Zdravím, zdravím u dalšího Let's Play z parádní kraftící hry pro mobily Sady Warcraft. Dneska to vezmeme trošičku jinak, dneska to vezmeme trošičku od dychovy, nebudeme nic složitýho stavět, ale spíš se budeme věnovat těžbě surovin, protože suroviny jsou potřeba. Potřebovali jsme najít samozřejmě diamanty, germánium, aby jsme mohli trošičku nějaký lepší věci s tou elektrikou udělat, tak je potřeba to germánium a diamanty samozřejmě na pořádný nářadí. Tak jo, samý lev, tamhle dva levy, tady taky lev. No, jinak děkuju samozřejmě za komenty, děkuju za lajky a to je celkem pěkná zima. Zamrzáme. No, já jsem si trošičku, nevím jak těžíte vy, ale na začátek nejjednodušší těžení, když člověk nemá úplně ty nejlepší nástroje a potřebuje rychle nějaký suroviny, tak je dobrý ten lev se mi tam vůbec nelíbí. My tam máme dveře, za těma dveřma mám malinkou skrýž, abych, když jsem tady tenkrát byl tak daleko, hele, bílej koníček, tak abych tam mohl třeba přespat nebo tak. A já jsem si vytipoval tady nějakou jeskyni, a to protože na začátek těžení nejlepší jeskyně, a ten lev je fakt normálně matěj, tyjo. Dveře mám, ale bych potřeboval víc krompáčů a no nic, jdeme daleko. Ten lev je matěj, no, zalezl. Tak, takovou do základnu, když půjdeme do té jeskyně, musíme se trošičku vybavit. Protože kopat dolů do díry, tak spotřebujete mraky krompáčů, kamenejch, železný ještě nemáme, železo jsme ještě nenašli. Takže půjdeme do toho skrz jeskyně. Je to nejjednodušší, v jeskyni se dá objevit skutečně spoustu, aniž byste kopali spoustu surovin, spoustu minerálů a tak dále, bez nějaký velký námahy, bez nějaký práce. Vezmeme si sebou dveře, aby jsme se v té jeskyni mohli zavřít nějak, zazdít, týčku nepotřebujeme, torčky máme, lopata nám jedna asi bude stačit v jeskyni, krompáčů si vezmeme víc, když už tam budeme, upečeme si maso, jo, tady jsme si upečeme si vajíčka, vím, že máme čím to pit, aha, tak, linky. Aby se nám hodili ty kaktusy, no, nejsou. Nedá se svítit, tak najdu si vezme vajíčka. Tak, co ještě máme v tým lidi? To se tím nepotřebovat nebudem. Já se vezmu takhle trošku hliny, aby jsme se tam mohli zazdít. Je potřeba si zazdít, protože jak se setmí, tak vám tam do té jeskyně za vám můžou vést různý havěťáci. A to není dobrý. Vezmeme si to maso sebou, vajíčka tady necháme, takhle. Šípy si vezmeme ohnivý a hned vám pak vysvětlím proč. Krompáč, lopata, torčka. No, já myslím, že dobrý. Tak, venku se nám setmělo. Podívám tady kamarád lev, tak to je ideální. Ideální se vyspat. Vezmeme si hned rovnou jedno to maso, protože už máme málo životu. Oblečení nemáme, no. No. V jeskyni ho snad nebudeme potřebovat. Tak. Klidně do komentu napište, jakým způsobem vytěžíte. Z začátku, jak říkám, nejjednodušší je těžit skrz ty jeskyně. Já bych tady nechodil po mapě půl hodiny a nehledal nějaký jeskyně, tak jsem si tak dovolil ty jeskyně tak označit torčkou. Nelezl jsem do nich, nemám tušení, co tam je. Každopádně občas se může stát, že vás tam celkem něco překvapí. Tak, když se vydám do takové jeskyně, doufám, že bude dostatečně hluboká. Teď máme den, tak je to celkem dobrý, ale když by se šeřilo, je potřeba si ty dveře zazdít. No, v jeskyních občas bydlí zajímavý zvířata. No, tady ta jeskyně vypadá, že bude hluboká, takže aby jsme se nemuseli sem vracet, už se tady trošičku
dáme pryč a to připravíme. Asi klidně můžu dát jedno vtíčko. Výřka. No, já jen doufám, že tady nechytneme nějakýho naštvaného medvěda, protože by se měli honíčku tady odsaď se trefovat. Trošku si pustíme zvuk, aby jsme slyšeli jeho dupání. Já myslím, že každý z vás už prohnal z jeskyně medvěd. Tady vidíme uhlí. Posloucháme. Voda. Fuj, jsem se celkem lekl. No tak to by tady medvěd vidět nemusel. Ale voda to vůbec není jakoby na škodu, jo? To... Já tady vezmu pár tady těch, aby se mohli dělat torčky. On to tak teče podivně. Pozor, i v jeskyních ve vodě vás může čekat překvápko nemilý. A... No. Tak, jak to je daleko, jak je to hluboko, buď můžete kopat, a nebo když máte dostatek, což my nemáme, no něco tady máme. Voda se nehejbe. Ryby tady asi jsou, občas tady bývají právě i piraně. Tamhle nedošáhnu na ten sloup. No, teoreticky by tady nemusel už být teda žádný medvěd, když je tady ta voda. No nic, tak půjdeme takhle po kraji. Ale málo vím, jak je to hluboký. Nejlepší jsou ty jeskyně s tou lávou. To je paráda. Tam, myslel jsem si, že se tam teda hloubic, no. Ono tady nebudou... Úplně všechny ty suroviny, diamanty, tak v takovéhle vejce nenajdeme, germánem taky ne, to bychom museli jít do těch nižších pater. Každopádně uhlí tady je. No, tak je to hluboký, no dobrý, tady se dá stavět. Já slyším hyeny. No. Furt to někam vede. Jo, já jsem nedopověděl, já jsem říkal, že si trošičku odpočneme od toho neustálého stavění. Navíc tady byly... Navíc tady to je hluboký blázen, tam se vůbec nedá nic zat. No, tak si pomůžem takhle od kraje. Tak se odpočneme trošičku. Jinak chystám v tom stavení, jsem trošičku ještě vylepšil tu farmu na ty kaktusy, na to topivo, takže teďka ta farma bude úplně plně automatizovaná s tím, nechte se překvapit, to dáme v příštím díle, kdy bude obrovská ta farma a jedním tím tahem to sklidí třeba 50 kaktusů a to už potom je trošičku pěkná zásoba tohoto piva, zvlášť když vyrábíte sklo z písku nebo tak, tak potřebujete to skutečně hodně. Dřevo vám je líto a uhlí se dá taky použít úplně na něco jiného, takže no, jak to vypadá? Dá se tady stavět, ne? Jo. To vypadá, že jsme skončili relativně brzo, protože... Podle všeho... Ještě když si chcete vyzkoušet, jestli tady teda jsou piraně nebo ne, tak si tam takhle hoďte maso. A už to je budou piraně, tak teda za A o to maso asi přijdete. Asi tady nejsou. O, to je hluboký. Fuj. Ten
si tady dáme torčku. Ale jak vidíme, nic tady není. No to jsme si toho teda moc nezatěžili tady. Fuj, bouška, jsem se lekal. Tak. No. No, tady je uhlí. My jsme si mohli vykopnout. Uhlí nahoře. Si vykopneme. No a půjdeme dál. Půjdeme vodům dál, takže tady první jeskyně byla taková slabá. Jenom uhlí. Uhlí. Samozřejmě uhlí taky dobrý. Potřeba. Ale... Aha. Jo. Co je? Moment, tady to uhlí jsme si vytěžili. Je potřeba skutečně... No už jsem zase tady. No. Tady byl někde nějaký uhlí. Asi jo. Jo, tohle je potřeba si vždycky, když jdete dělat cestu zpátky, kdyby vás honil ten medvěd nebo něco, tak... A to samozřejmě všichni víte. Tak, jak to vypadá venku? Levý. Levý jsou dole. Tak, vezmeme si dveře. Tam vidím osla. No. No tak jdem dál. No, tady je trošku uhlí. No, tím se nebudeme teďka ale zdržovat. Uhlí je samozřejmě dobrý, ale my potřebujeme železo, diamanty. Tak, tamhle je další jeskyňka. Doufám, že nás do nás neuhodí, protože to jako nebylo dobrý. Nějaký moc světlý tady. To je divný. Tak, já se strašně bojím, že já si tady takhle udělám jakoby cestu zpátky. No to světlo je mi ale teda záhadou. Světlo. Uhlí. Víš, je to světlo. No to je krásná jeskyně. O. Bručení není slyšet. Konec. No tak to si ze mě snad dělají legraci. No tak to si ty točky teda vezmu zpátky, protože... No to nech, pochopil jsem teda to světlo. No chci železo, já chci železo. Ať si můžeme dělat lepší krompáč. No, jako točku si třeba nechám v jeskynicky aspoň jednu, abych viděl, že už jsem tam byl. No. No. Tady si ještě vybereme to uhlí. Když se nám venku sepnělo, měli bychom si dát ty dveře. Jestli se nám tady zatoulá nějaká kousavá obluda. Začínáme promrzat. Když se venku tma. Venku je tma. Měli bychom si to tady...
za pednit. Protože když přijde někdo na návštěvu, nebylo by to dobrý. Tak, v klidu si vytěžíme to uhlí teda tady. Fuj, jsem se, že tam něco je. V klidu si vytěžíme uhlí. Vyspíme se. A víme, že na nás nikdo nepřijde. Co to tady zadím? No, když nepochodíme s jeskyníma, tak si ukážeme, jak na to jít bez jeskyní, jak se dostat do pořádné hloubky, a to rychle a hlavně jak rychle nahoru a tak dále. To už bude pak ta fáze druhá, kdy už si děláte takový důl. Ukazuju kompáče celkem. Je tady parádně hodně torčky. Zvodit střelný prach, no, to bude paráda. Už bude mít tolik, že už nebudeme muset ani dělat tu farmu a ty kartusy, že budeme topit klidně i uhlím asi. Tak jak padá. Tak. Nic. Vidíme na to, vyspíme se. Třeba tady na hlině. Tak. Nic nás nemůže jít, jsme tam schovaní, ani jsme dveře nedali, zaskládali jsme to kravinama, takže oni ty dveře ani taky musí být, no, je to takový rozumnější, ale ještě nejsou dveře. No, dochází ono navíc krompáče. Tak co? Tam nějaký kamoš? Se prší. No, chtěl bych nějakou whisky další. Čáček. Čáček, tady by mohl být nějaká whisky. Zahodil torčky. No nic. Tady no ní. Musí do sebe teda pěkně pítomně vylejza. Takže se to jako pročistíme. Je ráno, takže si tam nebudeme dávat ani žádnej. To jsou torčky. To už někdo byl? Takže už bych tam někdo byl. No si jo. No tak to je trapný. Jo, proto ten chod byl takový zazděnej těma. Jo, to chápu, protože už jsem tady asi někdy musel bejt. No tak to si teda vůbec nepamatuju. Jo. No, ale taky ta jeskyně nebyla moc hluboká. Vajíčko. Ryba. Nějaký studený, tak rybičko, pojď. No. Rybičku máme, ale potřebovali jsme nějakou další jeskyň. Co?
Hledáme teda tu jeskyni nějakou další. Tady to nějaký vysoký. Tamhle vidím jako obrovskou jeskyni. Nějaký divnej. Tenhle ten. No. Útvar skalní. Bojím. Tam jsou ryby. Samý lev. No, tak už tam budeme. Jakou pořádnou jeskyni, aby jsme se dostali pořádně hluboko, až třeba k lávě. Aby to stálo za to. Si tam dát teda ty dveře. Viděli jste to, co já? Medvěd. A teď přijde na řadu. Už vylejzá. Sakra. No tak rychle na to. Medvídku. O. Už to chápete, na co je ten ohnivý? Tak obyvatel jeskyně, zvaný medvídek, už nás asi zlobit nebude. Ten oheň celkem uhasne, takže zbydou i kůže. Kdyby neuhasl, tak a zhořel medvěd, zrovna zhořel a ještě ležel a hořel, tak máme po žížalkách. Bacha, medvídi ty bývají někdy i dvojí. Tady je uhlí. Uhlí. Oh. Fuj. No tomu říkám prolejzačka teda. Uhlí hafo. Druhý medvěd žádnej. A to jako všechno. No tady už je sníh zase. Jej. No to teda nic moc. Safra. Uhlí je teda ani teďka ne to. No to jsme to prolezli. A zase nic? No teda. No nic, tak teda asi začnem kopat ten důl nějaký, no. Ještě to tady takhle prolezem. Podívám se ještě tady kousíček zde, nebo nějaká jeskýnka. No jako to doslova teda máme na ty jeskyně smůlu. Tamhle už je zase mráz, prase divoký, tady už je sníh. Tady už tam bude zima. No teda. No nic, tak půjdem kopat. Tady je líček. No. Co je tady? Slunko zapadá. Medvěd. Je to medvěd. Tak. Takže mám tady chodinko na toho domečku, takže jdeme se schovat sem, tady máme tu naši základničku. Šup. Tady se rozehřejeme trošičku, upečeme si rybu. No, mohli bychom tady nechat možná nějaký to uhlí, když jsme tady náhodou někde zařvali. Tak, pečený vajíčko vařený si vezmeme. Tak, nabereme si nějaký ty krompáče. Tak, protože budeme kopat. Třeba nemám kýbl. Třeba kýbl. No, paty si taky vezmeme. A vyspíme se.
No. Ten kybel. Kybel je tady, schovaný. Jdeme na to. Jdeme na to. To jsou rybičky, no necháme si je tady. Necháme si je tady na lev, sakra. Jako s kamenným mečem jsem je doloval. To zaradil vlku. No nic. Tady by, tyjo, vlkodlaky tady. O, počkat si tady. Udělat tady past na vlkodlaky. Počkat si, tady je pět chodících vlkodlaků. To znamená šest tady. Takže půl diamantu by se mohli z nich mít. Třeba. Tak. No nic. No tak jdeme si kopat, nebo co? Jdeme kopat tady, klidně, to je úplně jedno. Tak. Když teda se nám ty jeskyně moc nepovedly, byli jsme ve třech jeskyních a... O co je tady tohle? Aha, no tak tady jsem asi taky někdy už byl. Tamhle ještě vidím jeskyní. Ne. Jenom jedno poličko. Nevadí. Ukážeme si teda, jak těžit, když není teda ta vhodná jeskyní někde kolem. Tak jedeme. Jedeme jiným způsobem. Není to jenom kopání, že zde udělám kopání. Kopeme tři štrávky. Já myslím, že už většina z vás už ví, proč kopeme tři štrávky. Protože stavět nějakou velkou díru, taky jsem zkoušel kopat třeba 3x3, dělat si schody nahoru, lézt po schodech nahoru, zkoušel jsem po žebříku, nebo jsem si udělal díru, naházal jsem sudy, ty jsem odpálil, ale furt je problém, že dlouho trvá, než vylezete nahoru, než třeba slezete dolů, a potřebujete, když chcete pro diamanty nebo pro germánium, tak musíte fakt až úplně dolů, až k bedroku v podstatě. Sulfur, ten žlutý prášek, moment, to kecám, sulfur je ten bílý prášek, to hnojivo, žlutej čukis, nebo já nevím, jak se tomu říká, takový to hořlavý, co se z toho dělají ty hořlavý šípy a tak. Tak, no, tady ještě taková věc, aby vám tady neskočil na hlavu nějaký chytrák. Jo, tak se dá udělat tady toto, samozřejmě si já to očkodit, na to vidíme, stejně budeme dělat i pod mě. A můžeme jet furt pryč. Já jsem ještě furt neřekl, proč děláme ty tři strávky. Protože jsme se dostali rychle nahoru a dolů. Žebřík je zbytečný, musíte dělat dřevěný, šprůšlé tohle, sice to taky jako funguje, žebřík dobře, ale je to všechno pracný. No a když jste sledovali už nějaký ten předchozí let's play, tak jste samozřejmě pochytili, že je super věc vodní výtah. Je na to dokonce jeden přímo let's play, takový sice delší a povede se to až na konci, ale vodní výtah je úžasná věc. Dá se udělat skutečně hodně, hodně dlouhej, dá se udělat až k bedroku. Jo, padáte ta šíleně dlouho, musíte si tam nechat tři rezervy bloků vody na ponor, aby se vás to nezabilo, nebo půlku životu vám to nevzalo. Jo, prostě, že jo, potřebuji skočit a nepotřebuji, aby mi to něco zebralo, takže tři bloky na ponor, to si ukážeme. No a cesta nahoru jasná, jde to rychle, je dobrý si při cestě nahoru dělat torčky cestou, aby bylo vidět, protože ono je to tak daleko, že vlastně vy nevidíte ani, můžeme třeba si říct, že bude tohleto cesta nahoru. Si dáme torčku, ať nám to svítí na cestu. A když dáte šipku nahoru, tak tou vodou proletíte nahoru děsnou rychlostí. Já doufám, že jste vodní výtahu zkoušeli. A není to jak v Minecraftu, že to drží cedula tu vodu. Musí to být fakt až na dno, ta voda musí stát, ale to vůbec ničemu nevadí. Tak. Ničeho se nebojíme, jedeme dál. Kopeme dál. No a tím si vlastně uděláte jakoby štolu, kolmo dolů.
To už jsem řekl, že to je bedrock, tyjo. No a pak už samozřejmě si děláte různý odbočky a tak dále, že jo, to už je potom sranda. No. Uděláme si zase torčku. No, vidíme, že tady už je tmavý šutr. Tak, tady to bude zajímavější. Pro nás hůř, protože s kamenným krompáčem to je hodně těžko. Ale jak říkám, nechci hrát kreativ, kde samozřejmě každý šašek má všechno k dispozici a to je pro děcka, můžete si tam stavit, co chcete. Tak používám prostě tak, jak hrajete vy, používám normální nářadí. A teď mám třeba představu, že prostě se potřebuji dostat k železu, abych mohl mít železný krompáč. Mohli jsme si udělat teda měděnej, no, ten je pravda o něco lepší než ten kamenej, ale to už je jako jedno. Tady už je větší tma. To teď už nevím, jestli jsem si ty točky, jo víte, já si tu točku dám po každý jinam, taky dobrý. Tak si udám sem. Jo. Tak. Tady to je fakt už těžko, no. Ale zase tady už můžeme narazit na něco zajímavého z těch surovin. No, jestli máte nějakou speciální metodu na těžení, jestli těžíte dynamitem, nebo těžíte prostě bombou, nebo nějaký fígl, tak klidně napište. Nejlepší je, když takhle samozřejmě bychom trefili po nějaký hodně hluboký podzemní jeskyně s lávou a tam se pak můžete pohybovat v obrovské vzdálenosti třeba. Dá se prokopat i, když už ta láva od někud teče, tak se prokopete třeba do další místnosti, jo, a tak dále. Je to takový, těch možností je spousta. No, ale ten lávový tunel teda najít. Ale jsou tady, no, ale. Tak. Kde je ten bedrock? No, se můžeme to třeba trošku posunout. Jinak ještě k těm dalším dílům. Ještě mám jeden krompáč, no, tak doufám, že to s tím jedním krompáčem zvládne. Těm dalším dílům, tak jsem chtěl tu farmu na kaktusy, plně automatizovanou, už máme tmu. A na toto pivo. Potom mám v plánu, teď to úplně vypadlo, jo, vylepšenou kaktusovou past, ale jako úplně perfektně vylepšenou, prostě kaktusová past bez elektriky, ale prostě naprosto luxusní, protože bude taky automatická. Takže to by bylo taky v dalším nějakým tom díle. Pak je tam to lovení těch koní, oslů a velbloudů. To jsme tam měli taky od nějaký slyšný požadavek, takže taky bude. A proto potřebujeme trošku poskočit s tou elektrikou, protože to nebude. Když budeme dělat tu farmu na ty koně, nebo farmu, budeme chytat ty koně, tak si to zelektrizujeme všechno a to bude mazec, takže potřebujeme najít to germánium, aby jsme mohli dělat ty složitější obvody elektrický. A ještě takový elektrikou propletený panelák tam bylo v jednom komentu. Takový plně funkční nějaký dům. Tam už bychom si mohli hrát třeba i trošku na design. Říkal jsem, že tady ty stavby, co stavím, nebo to, tak je to jenom o účelovosti, o tom. O, železo, výborně, no tak. Hurá, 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 máme pec, ale my nemáme dřevo, že bychom si toho rovnou. Dřevo máme, pec máme, no tak to je výborný. Tady si píchneme torčku. Protože to tady teďka všechno vysosáme. Když takhle narazíte na tu žílu, to nevím, jestli jsi si všimli, tak to není jenom o tom, že ty bloky spolu naprosto sousedí,
ale je dobrý ty bloky probrat i třeba o jedno úplně někam jinam. Vidíte, že tady nám to utíká. Ty žíly jsou fakt veliký, takže se třeba získáte až 30 těch bloků, nejen tady nějakých 10. Jo. Musíte i ob jeden blok, který se tváří, že už je to normální obyčejný kamen, tak ho prostě nám dochází krompáč. Ale my si uděláme železný krompáč. Dřevo máme, takže si můžeme dělat i kraftku. A no, tady je toho železa výborně. Může to železo teda. Vidíte, že je toho tady fakt fůra. Je toho fůra. A nejlepší je to vybrat všechno naraz, protože pak už na to zapomenete, už se k tomu nevrátíte. Jak tam vidíte, že už je tam torčka, tak už tam prostě znova nejdete. A tak. My jsme úplně plní. Co zahodíme, něco zahodíme. Někam něco zahodíme. No. Tohle nepotřebujeme. No, jídlo. Tak. Stoleček. Můžeme tady, tak si tady uděláme teda takovou místnost, dobře. Tak, uděláme si kamínka. Jo. Snakný, ale strašně moc. Tak, kamínka si dáme hodně. Si do toho dřevo. No, úplně si uděláme ještě tyčku nějakou. No, teď by se nám hodilo, to uhlí. No, tady si uklidíme ty krámy, co nepotřebujeme, takhle do ruční kraftky. Ještě jeden, super, super, takže železný krompáček, budeme si píšťalu, tu jsme taky potřebovali na ty koníky a velbloudy, aby jsme mohli lépe vodit do té naší farmy. Tak. No hlavně tímhle krompáčem už vykopeme i diamant, jo, tam další věc, to jste samozřejmě už možná si taky všimli, kopete, ono ho rozbijete, ale nic z něho nemáte. Musíte mít takovýhle krompáč na diamant, prostě tvrdší, jinak to nefunguje. Vidíte, jak jsem říkal, ta žile obrovská. Předtím jsme vykopali 11 těch. A furt kopeme, takže většinou těch 30, někdy i více. Jde nahoře, je celkem živo. No, ještě takhle zkoušíme teda. Všude možně. Uklidně o ten jeden blok. Tady to vypadá, že jsme to tady vyžrali asi.
železo. Tak. Nevadí. Jo, tam ještě bylo jedno. Tady ještě jedno želízko. No. Tak, jak jsme na tom? Jak jsme tady na tom? No, moc rychlejší. Tohle zase vezmem sebou. Tady si uděláme světý oko. No nic, my jsme říkali, že půjdeme na ten bedrock. Takže, babababa. Jdeme na ten bedrock. No. Tak. Musíme tady trošičku zakrýt, aby nám to nedělalo pak neplechu s tím vodním výtahem. Musím být ještě teď navíc na kopci, takže on ten bedrock bude asi ještě chvíličku trvat. Už nic. To jsou zvuky, když jsem měl nad hlavou. To musím tak hluboko. No. A nebo je tady někde ta jeskyně, ale to asi pochybuji. No to je hrozně. No, to s těma zvukama moc nechápu. Jo, kdy jsme to skončili. Kdybyste samozřejmě měli nějaký jiný návrhy na co byste chtěli vidět v Let's Play, klidně napište. Přizpůsobím, byl tam i návrh na nějakou mapu, co jsou ty stažitelné mapy, uživatelský. Klidně napište název té mapy, stáhneme mapu, zahrajeme klidně tu mapu, není problém. Určitě jsem pro. Takže klidně konkrétně jmenujte, jaký ten uživatelský počin byste se na ně chtěli podívat, proběhli bychom tu mapu, podívali se. No já nevím, jestli to budu kopat do toho bedrogu až, ale už jsme jako celkem hluboko. No tak nevím jak vy, ale já jsem se teda ale lekl. Germánium! No to je germánium! Ale i takhle hluboko bývají medvědi. Bacha. Něco zahodíme. Potřebujeme vajíčko. Nemáme totiž jídlo. Potřebujeme se vyspat. A... No. Teď na nás tady. Na nás nic nevleze. Máme hlínu výborně. Takže já se tady zakopnu hlínu. Vyspím se. No tak, teď už to začíná být zajímavý. To se mi líbí. Tak, vyspíme se. Super, já omlouvám se, teď to bylo teda chvíličku fakt takový šnudný, že jsme kopali furt tu díru, ale tu díru kopeme kvůli vodnímu výtahu, to není jenom jako, že bychom kopali. Já teda teď nejsem ale úplně si jistý, jestli germánium můžu kopat tímhletím krompáčem. No, jestli ho nemůžu tímhle kopat, je to prostě nás odpusté, ale já doufám, že jo.
Musíme zahodit něco. Co mám zahodit? Tak. Jedno jediný germánium? Blbý vtip. Oni jako ty Germania tam bývají tak tří, tak jako poskromnu, jo, to nebývá. Je víš, jedno i pět třeba, jo, ale jedno. Já jsem nad Germania mám jenom jedno. Byl blbý nápad. Teď jde o to ty zvuky těch blbců, co jsme slyšeli. Oh, dia! Malu. Vidíte, co já? Tomu říkám jeskyni, na touhle tu jeskyni, to je obrovský. Germánium! To je obrovská jeskyně. Šílený. Tak tohle je prostě luxusní. Pozor, stále tady můžou být zvířata. Jo, takhle když najdete... Dia! Germánium! Neskutečný. I tady můžou být zvířata, takže první co, nenechat se unést. Tady se jako nechat zabít, to je průser, protože jsem se rozhodně nedostal tedy do nějakého rozumného času. Takže... Uděláme si obydličko. Jako můžeme kotku kutat a jako nemusíme stavět, ale tady kdyby se teď na nás přiřídil nějaký ten blbeček. Materiálu máme dost. Používáme samozřejmě tady ten bazalt, nebo jak se to jmenuje. Protože z toho se dají stavět maximálně schody. Takže na takovýhle blbosti je to nejlepší. Tak. To sklo už nemáme, už jsme někde promádili. Dáme si ty dvířka tady. No a tohle to je pro nás taková výchozí věc, kde odkud budeme tady případně, kde... Jo, tady jsme taky mohli zadělat. Takový naše útočiště. Škoda, že nemáme bedínku. No, nevadí. Máme málo masa. No na to, že jsme jako daleko pod povrchem, tak ta bouřka je teda hodně silná. To je prostě luxus. Jo, tady to končí. Takže tady si vezmeme ty dia. A vypadneme. Tak, jak jsem říkal, obblok oťuknu. Já jsem strašně hladový, protože... Já prostě když štydí a to prostě... To je úplně jiná liga. Jo, dobrý. Když máte diameč, tak se nebojíte prostě vůbec ničeho. To bouřka je fakt velice intenzivní.
Mějte germanium. 2, 3, už to je elektrika, to je paráda. Já nechápu, jak někdo může mít z kreativu radost. Tady těch germanium je teda celkem brutálně hodně. Když v kreativu staví a prostě si to nevytěží. Ano, tak dobrý, stavba parádní, můžete si ji stavit jako tohle, ale prostě to si neužijete, to vás přestane brzo bavit. Jo, to něco postavíte a... No nic, půjdeme to spíš prozkoumávat. To těžení, to už jakoby je to vedlejší, to už můžeme samozřejmě kdykoliv, ale úplně nejlepší ze všeho je ten průzkum. Viděli jste to, co já? Už to chápete, proč jsem říkal, že je potřeba tady mít tohleto? No ty kokso. Takže zpátky na značky. Medvěd. A ne zrovna malej. Viděl bych to, že si strouh, když stříhneme diamantový meč. Protože když už... já už blbnu. Ty, že ho nemám kam dát, tak. No. No a stříhneme si diamantový krompáč. Vlastně nic říkáme na ten krompáč, prdíme. No. No nic. Ano to. Ježiš. Na špatný straně. Takže to ani nebručelo. Já jsem blázen. Ty jo, tak... Zmagor. Na tuhle stranu jsme šli. Medvídku. No, medvídek se nás sice lekl. My nemáme torčky, ale potřeba zabít, než... My nemáme uhlí na torčky, no to je patová situace. Tady je to slepý. Tak, to je dobře. Jo, no tak, já se mluvám, vyťukneme ten dia, když už jsme tady, je to slepý, ať se nemusíme vracet. No to jsou ale hotový, ne? Jo, tak ještě ťuknu, jestli není něco tady zatím. A my nemáme co jíst.
Jo. Jo, výborně. Výborně. No, myslím si, že z tohle asi uděláme dva díly, protože ten vodní výtah to asi nedáme, takže se pro dnešek asi rozloučíme. Našli jsme tu vysněnou jeskyni a v příštím díle si doděláme ten vodní výtah, aby jsme věděli, jak se tady odsaď dostat, protože to bude stát za to. Tak. Už jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct, takže příště vodní výtah, ještě prozkoumáme zbytek ty jeskyně, bude to takový akčnější, zajímavější. Já doufám, že to nebyla zase že úplně taková nuda, i když v jedné chvíli jsem si v to ani nedoufal, že nějakou tu jeskyni najdeme. Mějte se dobře, tady Gorax22 a díky za komenty, díky za lajky, díky za odběry samozřejmě taky. Mějte se, čau, příštího videa.